Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska se teda omlouvám, že takhle chraptím nebo mluvím jak nějaký kuřák, jak nevím, kouřák chrapku. Jsem trošku nachlazená, takže se mi hůř mluví, takže takhle divně huhňám, ale chtěla jsem to video prostě natočit dneska, aby teda bylo. A je to teda dneska líčení, poslední z té série líčení z Pretty Little Liars. A dneska jako poslední je to teda podle Emily Fields, která mi přijde, že se teda vůbec nelíčí. Bylo jako docela problém najít nějaký líčení, kde teda je vůbec nalíčená. Nebo nějak jako je to trošku viditelný, tak tohle jsem z toho teda trošku vytvořila. Možná jsem to udělala trošku tmavší, než obvykle ona nosí, ale to jako, kdybych měla dělat líčení podle většiny jejich fotek, tak si dám řasenku a jdu. Řasenku, tvářenku, možná lesk a jdu. Ale to by na video asi moc nestačilo, tak jsem z toho udělala nějaký takovýhle přirozenější líčení. No a já doufám, že se vám bude líbit a pokud chcete tohle líčení teda vidět, můžete koukat dál. Dneska budu používat paletku od Elfu. Promiňte, že vám do toho budu takhle hůňat, protože jsem trošku nemocná. Ale fakt jsem se donutila, abych tohle video natočila. Jelikož se teďka chci držet toho plánu, že teda by mi mohly být videa úterý a ve čtvrtek, takže na to dodržím a i přesto, že mi není úplně nejlíp, jsem se teda dala natočení. Budu teda používat paletku od Elfu, tady tu takovou tu černou, jsem dlouho, ale je dobrá, mám ráda, ty odstíny jsou takový zemitý. Já použiju jako první tady tenhle ten odstín tady v rohu. A použiju na to tady tenhle ten chlupatější štěteček. A já ty stíny budu teda nanášet takhle do Včka jakože. Takhle to protáhnu a pak sem. Tak, prostě takový Včko. A tohle bude teda jako naše taková přechodová vladovačico. Tak to bychom měli a teďka teda na víčko dám úplně světlonkou barvu, ona teda jako není na tom víčku skoro ani vidět, ale aby se nám aspoň neslivaly ty stíny ve vrázkách, tak na celý víčko použiju tady tuhletu světlonkou. Ona takhle je taková béžovo, takový s takovým růžovým podtónem, takže tuhle použiju přes celý víčko. Takhle to tam trošku natipuje, to aspoň trošku líp se tam přichytne. No, teď si vezmu tady tenhle ten chlupatější, takovej normální, tady tenhle ten od Elfu štěteček. No a já si vezmu tady tuhletu takovou růžovo-hnědou, takovou starorůžovou a tu teda nanesu zase do toho Včka, dneska nanáším jenom do Včka. Vlastně přidávám tak dlouho, dokud se mi to teda jako nějak nelíbí. A jako poslední barvu přidám zase do toho Včka. Tady tuhletu je taková fialovo-hnědá. Já nevím, popis mých barev. Takže nějak prostě zase sem. Teď si vezmu takovou 150 let starou tušku od Rimmel, je taková černá a šedá, no to černou už tam skoro jako spíš ani nemám, už je tam zbylený, ta šedá pluká, tu já teda dneska i použiju na celý víčko takhle a nějak ji nebudu moc protahovat, jen ten konec prostě tak jako víc zašpičatím, nevím, jestli se mi to teďka povede, teďka si dám tohle trošku blíž to zrcadlo. Takhle podél té linie řas.
Takže takhle a protáhnu to malinko i na spodní víčko a prstem to trošku rozmažu. Teď vezmu tady ten tenčí štěteček od Elfu a namočím do té poslední hnědí, co jsme používali, a to spodní víčko zase trošku rozmažu. No a teď řasenku použiju tady tu Longlash maskara od Umi. Teď jdu teda na obočí, použiju se tady to duo od Essence a použiju tu tmavší. A já budu vlastně dělat takhle takový tahy jako podle přirozených chloupků. Jako takhle, tam až chloupky teda nechci. Teď zafixuju tady tím průhledným gelem. Tak, teď jdu na pleť a já si vezmu tady tenhle ten bronzer od Maybelline. A tady tenhle ten ještě, ježiš, to tak moc vodí, je to úplně dráždí, jak mám tu rýbu. I když to cítím, jako já to cítím, ale to takový moc výrazný, mě z toho slzej v oči. Takže tady tenhle ten bronzer, který úplně šíleně voní. Jindy mi voní. No a jen tak lehce nanesu na tváři. Ježišmarja, mě to dusí. Tak tu voněvou hruzu uklidím a já si vezmu teďka tvářenku a vezmu si tady tu od Moa v odstínu Loli. A je to taková oranžovo-růžová, taková korálová. A nanesu štětečkem od Ebelin. No a ještě trošku rozjasníme a použiju rozjasňovač od Elfu, který už konečně není tak strašně slisovaný. Už jde konečně dobře nanášet. Trošku nanesu takhle i pod obočí. A do vnitřních koutků. No a teďka teda už jenom rty a já použiju tušku na rty od Zoevy v odstínu Rose Ole. Ježiš, já jsem úplně zblbla. No a takhle ty rty ovědu. No a přesto dám trošku lesku od Claire's, tady ten fialovej, který rozhodně není tak fialovej. No a tohle už je teda celý líčení a doufám, že se vám líbí. Ona jako není vůbec namalovaná, takže tohle z toho jako vzešlo. Já doufám, že se vám to líbí, že to třeba vyzkoušíte, je to úplně takový naběžný denní nošení, úplně světlý, přirozený. Tak jo, já se s vámi těším u dalšího videa. Budeme dneska natáčet s Tomem otevírání Brand News Boxu. Dneska má přijít za chvilku někdy. Takže můžete se těšit na další video jako tohle. Takže to bude tenhle týden asi jako bonus, jelikož jsem si říkala, že teda budu točit videa dvakrát týdně, tak občas bude možná i víckrát. Tak jo, mějte se krásně a zase příště, ahoj!